Blíží se léto a s ním i pro některé dva měsíce prázdnin. Protože se vám líbil adventní kalendář, který byl v prosinci, tak jsme se rozhodli připravit něco podobného i na léto. Po celé prázdniny se tak můžete těšit na každodenní dávku videí. Jaká na vás přesně čekají, nebudeme prozrazovat, ale můžete se těšit například na životy pirátů a kouzelníků, zajímavosti z obou světů nebo i na chyby z filmu. Videa ale nebudou všechno, co od nás přes léto dostanete. Můžete se totiž i v některých dnech těšit na giveaway, ve kterých můžete vyhrát například pop figurky, hulku, filmy, sběratelské sady a spoustu dalších pirátských a kouzelnických výher. Jak se ale zapojit? V některých videích na vás budou čekat slova, která vám v průběhu řeknu. Zapojit se pak můžete, když slovo napíšete do komentáře a počkáte, jestli vás vylosujeme. Kromě komentáře můžete slovo ale zapsat i na hra2022.perlavlahvi.cz, kde se vám po zadání slova zpřístupní formulář, ve kterém můžete vyplnit vaši adresu a pobočku zásilkovny. V případě, že vyhrajete, se k vám výhra dostane co nejdřív a taky nemusíte čekat na vyhlášení na konci měsíce. Ještě než vypnete YouTube, nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat i se zvonečkem, aby vám žádné letní video neuniklo. Můžete taky napsat do komentáře léto a natrénovat se tak na letní prázdniny. Na všechny komentáře vám odpovíme a vyzkoušíte si, jestli vám přijde oznámení, které pak přijde i výhercům. K létu můžete do komentáře i připsat, jak se těšíte na letní hru a co byste chtěli vyhrát nebo jaké video byste chtěli vidět. V každém případě si ale zapište do kalendáře 1. července, kdy se uslyšíme u prvního videa z letní hry 2022. Kapiš to?